Je pro vás ranní úprava vlasů noční můrou? Sníte o rychlém a snadném řešení? Objevte Rowenta Instant Straight. Nový žehlící kartáč pro rychlou a snadnou úpravu vašich vlasů. Dosáhněte s Instant Straight dokonalého vyžehlení za pár okamžiků. Je to stejně snadné jako česání vlasů. Zažijte s Instant Straight žehlení vlasů bez námahy. Vyhřívané keramické štětiny vyžehlí vaše vlasy dokonale a šetrně. Rowenta Instant Straight z kolekce Pro Elite Model Look. Nový žehlící kartáč pro rychlé každodenní žehlení a dokonalé výsledky pouze jedním tahem. Vlasy budou dokonale lesklé a hebké díky intenzivní ionizaci. Rowenta Instant Straight z kolekce Pro Elite Model Look. Nový žehlící kartáč pro rychlé a snadné žehlení. Rowenta, enjoy technology.